nakladatelství Advent Orion vychází nový komentář k biblické knize Daniel od starozákonníka Zdravka Stefanoviče. Porozumění naplněným proroctvím knihy Daniel dodávalo naději věřícím ve všech dobách. A nyní se k ním můžete připojit i vy. Zdravím vás všechny, kteří jste se rozhodli trávit svůj čas u pořadu Bible pro dnešek. Dnes začínáme nové čtvrtletí a s ním i nové téma. Budeme se věnovat knize Daniel. Pro nás, křesťany z církve adventistů, je to kniha, která má zvláštní postavení a my si ukážeme na důležité principy výkladu této knihy a budeme v ní hledat především také aktuální zvěst. Tak jako vždy, když začínáme nové téma, tak se dnes podíváme na takový malý úvod a vhled do této knihy a potom vlastně v rychlosti projdeme celou knihu, abychom se poté věnovali jednotlivým částem. Těší mě, že pozvání sem do našeho pražského studia Hope TV přijal kazatel, teolog Petr Čík. Petře, vítám tě tady. Moskva, děkuji. Můžeš se našim divákům tak nějak stručně představit, aby někdo tě možná nezná? Já jsem nevyrůstal v křesťanském adventistickém prostředí. Pán Bůh si mě našel v průběhu základní vojenské služby, kterou jsem vykonával v 80. letech, skrze svědectví jednoho bratra z naší církve. Poté jsem studoval teologii na evangelické fakultě. V průběhu studia jsem byl pokřtěn naší církvi a následně po ukončení studia povolán do kazatelské služby. Jsem ženatý, moje manželka je Lenka, máme syna Davida, je dospělý. A co se týče působení kazatelského, tak jsem byl kazatelem s rodinou na třech místech v českém sdružení a v současnosti vykonávám služebnost tajemníka při Československé unii s tím, že ještě mám odpovědnost za kazatelské oddělení, za oddělení komunikace a učím také na teologickém semináři, lépe řečeno v dnešní době Adventistický teologický institut. Já ti moc děkuju. Jsem rád, že můžeme spolu toto čtvrtletí se setkávat a vlastně projít knihou Daniel. Zkus říct na úplný začátek něco o vzniku knihy Daniel a o jejím zařazení v tom židovském kánonu. Nejdříve k knize Daniel z pohledu toho, kdo je nadepsán jako autor. O Danielovi víme, že v roce 605 je odveden do babylonského zajetí, 605 před Kristem. A v roce 535 máme poslední údaj o jeho působení. To znamená, že kniha Daniel pokrývá celkem 70 let jeho služby, jeho života. S tím, že kniha Daniel se nachází v hebrejském kánonu, je zařazená mezi spisy. To znamená, že v pořadí je po knize Kazatel Ester s tím, že potom na knihu Daniel navazuje Ezdráš Nehemjáš. To má své jak logické, tak i teologické důvody. Na jedné straně ty knihy jako Ester, Ezdráš, Nehemiáš jsou blízké době, která navazuje právě na knihu Daniel historicky. No a potom, co se týče knihy Kazatel, tak patří mezi mudroslovné knihy. To znamená, je tady propojení mezi Danielem a mudroslovím, protože my víme hned z první kapitoly, že nazýván jako mudrc, jako ten, kdo je obdařen moudrostí. A dokonce i Talmud považuje Daniele za nejmocnějšího ze všech mudrců. Nicméně to není jediné, co Daniel je potřeba říct v této souvislosti, protože Daniel je také prorokem.
našich Bibliích patří Daniel mezi prorocké knihy. Je to v rámci tradice Septuaginty, řeckého překladu Starého zákona. A tady je dobré připomenout třeba výrok Josefa Flavia, že považuje Daniele za největšího z proroků, protože nejenom předpověděl události, ale také i určil čas naplnění těch událostí na základě proroctví. Uvidíme, že ta kniha je univerzální, reaguje na dějiny, které se dotýkají celosvětového rozměru. Mm-hmm. Tak já ti moc děkuju za tento zajímavý úvod. Pojďme k našemu prvnímu textu, který je v Lukášově evangeliu, 24. kapitola, verše 25 až 27. A tam je napsáno toto. A on jim řekl, jak jste nechápaví, to je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci, což neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy. Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Moje otázka. Je kniha Daniel také o Kristu? Nevidíme tam něco, co tam vlastně není, ale my to tam vidět chceme? Ještě bych tu tvoji otázku rozšířil o něco zásadního, co chci říct. Kniha Daniel je o Kristu, ale je také o Bohu, který soudí. Tím myslím na význam jména Daniel, což znamená, Bůh je můj soudce. A my si v průběhu toho našeho studia ukážeme, že celá kniha Daniel je o Bohu soudci. Především první kapitola ukazuje na Pána Boha v této roli, poslední kapitola, ale také i ta prostřední v té literární struktuře sedmá kapitola především pojednává o soudu. No a na tvoji otázku chci odpovědět také. Jedná se především o ty momenty, kde Kristus vystupuje v předobrazech, zaslíbeních jako ten, kdo zachraňuje, vysvobozuje, ten, kdo zasahuje a přináší svobodu Božímu lidu. Mm-hmm. Můžeš třeba zmínit jedno místo, které podle tebe tak nějak jasně ukazuje, že ten Kristus v té knize Daniel je přítomen? Můžeme se podívat na některá místa té prorocké části. Sedmá kapitola mluví o Kristu jako o králi, který zřizuje království. Osmá kapitola zase ukazuje Krista jako kněze, potažmo velekněze. Devátá kapitola mluví o oběti Kristově. Všechno je to předobrazech. No a potom také bych ještě zmínil i desátou kapitolu, jedenáctou, dvanáctou. To je samostatný oddíl, který popisuje Krista jako Michaele. Michael překladu z hebrejštiny znamená, kdo je jako Bůh. Rozumě jako vítězné zvolání. Kdo je tak velký, to je tak silný jako, jako Bůh. Takže najdeme ještě i další a další momenty, které bychom mohli uvést a v průběhu studia se k tomu dostaneme. Teď možná ještě jedna otázka k Mesiáši. Jak těžké nebo naopak snadné bylo rozpoznat v Ježíši z Nazareta toho pravého Mesiáše? Není to vůbec samozřejmostí. Když se podíváme na judaismus, tak nerozpoznává v knize Daniel Krista. Když se podíváme na další náboženství celosvětového rozměru islám, tak nevidí v Kristovi toho, kdo je Bůh seslaný na zem. Dokonce ani některé křesťanské teologické školy, proudy nevidí ten rozměr zaslíbení, který je výpovědí z knihy Daniel. I zde platí, že ano, studijní předpoklady jsou důležité, rozumové schopnosti jsou potřebné, ale
Jedině skrze Božího ducha můžeme rozpoznat v předobrazech a zaslíbeních Krista. Chce to přístup člověka, který je otevřený, který je pokorný, který chce zaslechnout Boží hlas a který je připravený rozpoznat Krista i ze svědectví Starého zákona. Velice pěkně to vyjádřil profesor Heller ve svých přednáškách, když jsem ještě byl studentem, že Starý zákon tíhne ke Kristu. To znamená, my nemůžeme jasně ukázat, vypreparovat Krista ze Starého zákona, ale můžeme rozpoznat to tíhnutí v předobrazech, zaslíbeních, které nakonec potom novozákonní svědectví jasně dosvědčuje, že je to Kristus. Pojďme do prvního textu v knize Daniel, který, jak jsem řekl, dnes tak nějak projdeme, nebo udělám takový úvod do této knihy, protože až z 9. kapitoly, verš 23 a 24. Tam se říká, prvé při tvých prosbách o smilování vyšlo slovo a já jsem přišel, abych ti je oznámil, neboť jsi vzácný Bohu. Pochop to slovo a rozuměj vidění. 70 týdnů let je stanoveno tvému lidu a tvému svatému městu, než bude skoncováno s nevěrností, než budou zapečetěny hříchy, než dojde k zproštění viny, k uvedení věčné spravedlnosti, k zapečetění vidění a proroctví, k pomazání svatyně svatých. Petře, jak zacházet v knize Daniel s časovými údaji, které se tam často objevují? Jak víme, že ten náš přístup jako adventistů je v tomto ohledu třeba správný? Kniha Daniel je apokalyptickou literaturou, zvláště v té části od 7. kapitoly. Částečně můžeme pochopitelně zařadit také i 2. kapitolu do sekce proroctví. No a jako apokalyptická literatura má jasně svá specifika. Charakteristika této literatury je také v tom, že přináší obrazy složité na výklad. Vezmeme si třeba obraz lva s orlými křídly, neexistující skutečnost, která má nějakou hodnotu vypovídající, co chce pisatel čtenářům písma sdělit. To znamená, je potřebné být citlivý k výkladu a především si všímat, jaký význam přináší autor sám, jak tento obraz vykládat v souvislostech doby, ve které se biblický písatel nacházel. Je dobré také vzít odkazy na jiných místech písma, pokud možno z apokalyptické literatury, které nám zase pomáhají lépe objasnit to, co studujeme. Studovat také povahu toho symbolu. Nevnášet naše prostředí do toho symbolu, protože to se v průběhu staletí pochopitelně proměňuje. A je dobré také, a vykladači ve svých komentářích také mají tento směr, že se zaměřují i na semické prostředí a hledají v jiných kulturách, jak se ten daný symbol vykládal. My věříme, že na některých místech je třeba časové údaje vykládat podle klíče prorocký den je skutečný rok. Jak jsme tady k tomu došli a jestli na to přišli adventisté nebo někdo jiný? Tento princip, pokud to tak vůbec můžu nazvat, je pevně zasazen ve svědectví Starého zákona. My obvykle redukujeme argumentaci ve prospěch výkladu den za rok na 2 biblické texty. Je to 4. Mojžíšova, 14. kapitola, potom Ezechiel
čtvrtá kapitola. Mm-hmm. Jsou to známé texty, já je zmiňovat nebudu. Jde o tu analogii, že za jeden den dostává Izrael nebo i prorok Ezechiel jeden rok za 40 dnů, 40 let. Mm-hmm. A rád bych poukázal na to, že jsou ještě jiné biblické texty, které tuto analogii v sobě již zahrnují. Abych nešel daleko, tak u Daniele 1. kapitola 18. verš, poté, co Nebukadnezar sdělí, že budou Daniel a jeho přátelé vychováváni na babylonském dvoře 3 roky, mm-hmm. tak je tento text napsán. A když se dokonaly dnové, po kterých rozkázal král, aby je přivedli. Po 3 letech se dokonaly dnové. Rok představuje do určité míry i dny, analogicky, v určitém paralelním stahu. Mm-hmm. A nebo uvedu jeden známý příklad z 1. Možíšovy, 5. kapitola, 5. verš, když se dovídáme o životě Adama. Tam je napsáno, a tak bylo všech dnů Adamových, ve kterých byl živ 930 let. Všech dnů Adamových a přitom 930 let. Zase vidíte, nebo vidíme tu analogii mezi dny a roky. A mohl bych uvést další desítky příkladů na tohle téma, kdy se to v průběhu starozákonního svědectví, když postupně čteme, tímto způsobem děje. Jinak ještě na tvoji otázku, abych přece jenom doplnil, protože ta otázka je komplexnější, tak platí pravidlo, že pokud vidíme apokalyptickou literaturu, tak ta apokalyptická literatura je plná symbolů a přirozeně hledáme i symboly v tom, co je nám sděleno. Vidíme, že večery a jitry to není běžná výpověď pro vyjádření dne jako takového. Hmm. Další aramejský výraz pro časy není běžným vyjádřením pro chronologické údaje. Že zatím musíme hledat něco více. Hmm. Pokud máme určité časové údaje v historických knihách, 120 let potopy, 400 let egyptského zajetí nebo 70 let babylonského zajetí, tak přirozeně to vnímáme jako doslovné roky. Mm-hmm. Ale pokud se to vyskytuje v prorocké části, především apokalyptické literatuře, tak potom to už má jinou povahu. Mm-hmm. My víme, že kniha Daniel je psána aramejsky a hebrejsky. Konkrétně kapitoly 2 až 7 jsou v aramejštině. Moje otázka zní, proč to tak je? Proč není napsána celá hebrejsky? Proč tam jsou ty dva jazyky? Skutečně máme dva jazyky zastoupeny v této knize. Ještě bych dodal, že nacházíme také některé perské, řecké výrazy v knize, ale to není až tak důležité. Je zajímavé sledovat, že aramejská část začíná ve 2. kapitole od 4. verše a pokračuje až do konce 7. kapitoly knihy Daniel. Mm-hmm. A je to v souvislostech, kdy se sděluje poselství pohanským králům. Aramejština se používala jako úřední jazyk. Mm-hmm. Úřední jazyk v perské říši, to znamená, že zde se sděluje poselství, které je srozumitelné těm pohanským králům. Tak je dobré vidět, že proroctví zaznamenané v 2. kapitole a 7. kapitole, to znamená aramejské části, tak má celosvětový charakter, dotýká se událostí národů. Kdežto od 8. kapitoly v té hebrejské části zase se to dotýká více lidu smlouvy, božího lidu, izraelského lidu. Mm-hmm. Takže od té části, to znamená 8. kapitola 1. verš, již je psán zase text hebrejštině. Mm-hmm.
Podobně první kapitola, které se budeme věnovat příští týden, tak také je napsána v hebrejštině, protože se dotýká judských mladých mužů Daniele a jeho přátel. Mám tady poslední otázku, takovou aktuální. Proč má podle tebe, anebo jestli to má vůbec význam se v 21. století věnovat nějaké staré knize? Když někdo řekne, mě historie nezajímá, co mi ta kniha dneska může dát? Je aktuální pro dnešek? Jsem přesvědčen, že aktuální je právě v dnešní době. Protože na základě studia knihy Daniel a také jiných knih biblických víme, že žijeme v době konce. Již další nějaké období prorockého času nebude. K těmto otázkám se ještě pochopitelně dostaneme ve studiu. Takže žijeme v době, o které mluvil, předpověděl, prorokoval Daniel. Dále z knihy se dovídáme, že Pán Bůh je u kormidla, Pán Bůh je svrchovaným pánem nejenom ve smíru, ale také i události, které prožíváme, ať už osobním nebo politickém rozměru našeho života. I když se nám může zdát, že někdo jiný určuje běh dějin, je to Pán Bůh, který nad tím bdí a vede všechno k určitému cíli. Dále bych chtěl zdůraznit to, že i z těch příběhů, té příběhové části, myslím zvláště na tu první půlku knihy Daniel, se dovídáme, jaký postoj zaujmout v době, když člověk se dostává do určité krizové situace nebo když řeší otázky víry. A k tomu se dostaneme více ještě v té první kapitole knihy Daniel. Takže věřím tomu, že ta kniha Daniel je živým poselstvím pro dnešního čtenáře a je hlavně poselstvím o naději. A tu naději potřebujeme. Petře, já ti moc děkuju za tvoje myšlenky. Věřím, že byly obohacením pro naše diváky vlastně u takového toho úvodu do knihy Daniela. Těším se na příští týden. Taky děkuji za sdílení. Dnes jsme vstoupili do knihy Daniel a já věřím, že to pro vás byl zajímavý a inspirující čas. Jsem přesvědčen, že když vytrváte, tak se pro vás kniha Daniel stane knihou velmi aktuální, s velmi aktuálním poselstvím pro dnešní svět. Je totiž možné, že tato kniha byla napsána právě pro naši generaci. My jsme dnes udělali takový průlet knihou Daniel, dotkli jsme se pouze pár myšlenek. Za týden otevřeme první kapitolu a vlastně v ní tak trochu navážeme na minulé čtvrtletí, kdy jsme se vlastně zabývali návratem Izraelců z babylonského zajetí. První kapitola totiž popisuje to, jak se Izraelci do babylonského zajetí vlastně dostali. A nyní na úplný závěr dvě otázky. Která část knihy Daniel je pro vás osobně nejméně srozumitelná a která vám naopak připadá jasná? Druhá otázka. Stotožňujete se s myšlenkou, že některé časové údaje je třeba chápat podle klíče den za rok? Pokud ne, tak proč? Jsem moc rádi, že jste i dnes nás sledovali, že jste s námi prostřednictvím svých monitorů byli tady ve studiu. Jsme také rádi, že nám občas píšete. Mailová adresa bible.pro.dnešek@hope.tv je stále platná, můžete nám psát i nadále a my se těšíme u dalšího dílu za týden. Naschledanou. Thank you.